Jižní spojka se dočká dalšího protihlukového opatření. V úseku mezi ulicemi Na Strži a 5. května totiž vyroste nová protihluková zeď. Výstavbu provede technická správa komunikací. Tato protihluková stěna je zde dlouhodobě plánována v rámci snižování hlukové zátěže v aglomeraci hlavního města Prahy. Celková délka protihlukové stěny bude 600 metrů a měla by být z pohltivého materiálu. Začít s výstavbou se mělo už 18. března. Technická správa ale nezískala povolení, a tak se práce zhruba o měsíc posunou. Nebylo nám vydáno dopravně inženýrské rozhodnutí, proto musíme celé zahájení posunout. Po protihlukové stěně volají místní už dlouhou dobu. S novým opatřením se tak sníží hluková zátěž a komunikace nebude překračovat hlukové limity. Tam jsou dlouhodobě stížnosti obyvatel a je tam dokonce i podaná žaloba ze strany obyvatel Prahy 4, která je nyní projednávána u soudu, takže také, aby došlo ke stažení té žaloby. Kvůli zpoždění se posouvá také plánovaný termín dokončení stavby. Hotovo by mělo být v listopadu letošního roku. Jan Varga, Televize Praha.